Takže čus lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Nemám teď webkameru, je tady se mnou ještě... Čau, já jsem Elementor.cz, ale za mnou se budu mluvit ňuk. Bum! No ale teď vlastně jenom točím. Trošku ale nahlas, protože tebe... Přes mobil točím, takže... No tak to bude do konce, dobré. Tato hra se asi jmenuje jak? Tak, to table. Bude to takový mini challenge. Bum! Takový a o co? Že kdo prohraje 6krát, tak prostě kdo prohraje úplně, tak dostane facando. Jako velkou? Ne, nějakou nízkou. Bum! Ne, nějakou lehkou. Ok, takže dáme 2 players. Počkat. AVčko jenom. Jo, a já dám šipku. Tak pojď. Nesmím se prostě dostat za polovinu. Pojď. Ne. What? Ne. Ach, bože. Až když ale jako, tak počkat, jako jak jsi to dělal? No. Big head. Taková baletka. Zase big hand. Jo. Tak to je síla. Jo, no je. Teďka se tam snaží o pomoc. Hej, tak dělej něco, tak ti dáme. No. Fuck. Toto? Oh, shit. Dead. Tak to bylo nějaké přehnané. Vyhrál jsem. Také malinké, my jsme úplně malinci. Také. Co tím? To se nedá. Všechno se dá. Dead. Jak ty to děláš? Vysvětli mi to, jak ty děláš. Já to trošku déle hraju, víš? Ty to děláš takhle. Ne. Jak to děláš? Ne. Já se odrážím, Ale já to... Facando? Ach jo. Ok, tady. Tak jdeme znova. 2 players. Taková malinká... Ty to děláš takhle, jo? Takový Superman. Jak ty to děláš? Ne, s tebou se to nedá hrát. Dá. Nedá, ty děláš... Já to tady rozbiju klávesnici. Čau. Počkej. Tak kdy? Počkej. Ale já jsem nehrál vůbec, to neplatí. Nevadí. Neplatí. Dáme se potom ještě jednou. Pokud to prohraješ. Velké nohy! O. No, hurá. Poprvé. Počkat. Superman activated. Jenom, že to se teď posouvá na tebe. O. Jde. Ne, počkej, pojď si vyměnit strany, schválně. Co? Jak to? Počkej, to zkusím tak sám. 2. Ty máš to lepší, tu klávesnici. Nemám. Teda to, vidíš? Ne, to víš, musíš umět. Vidíš? To máš úplně lepší než já. Nemám. Máš, stejné. to vidíme. Se dívej, to dáme. To úplně cítíš. Čum, kolik máš skore, jo? No tak pojď. To je tvoje skore, víš o tom. Co to dělá? Easy. Čím? Víš, že už na to mám trošku menší finty. Ale jaký ty máš cheaty, no co? Ne. Víš ty... Vidíš? Ty jenom dělal toto. To nechápu. A to neplatí, protože to jsme jenom tak zkoušeli. To se nedá hrát, to nesnažím. Počkej, já to zkusím, jo? Dead. Já jsem se ale nějak chvilku nechal, protože já jsem dělal jenom toto. Víš, já na to mám takovou fintu, že když ty moc tlačíš, jakože prostě stojíš, tak já mačkám, jakože prostě uděláš to. Jo, chápu. A když ty zase děláš já se dívám pořád na sebe. No. A když ty zase mačkáš, tak já zase stvrdnu, chápeš? Ale to jsem dělal, jsem neměl říkat. Ne. Dobrá.
Fakt. Wow. Tak to má vyhrané. Říkal jsi něco? Jo. Tak nic, no. Tak jsem lehl. Tak ty jsi to kroutě, takže si prohrál. Já to nejsem. Big hands. Teda big heads. Ne. Co to bylo? Říkal jsem, když mačkáš, tak já prostě jenom zmáčknu. Ale ne, dívej, já to dělám taky. Wow! Vidíš? Nechápu. Tohle fakt nechápu. Teď. Tak to jsem se fakt zase nechal. Teď. BUM! Já se nechci pořád fackovat, já nebudu, ne? Tak dáme ještě jednu hru. Ne, Zpět. Jsme zpět s další Já si to hrou. pravím. Drunk Vessels, co znamená opití... Tady jenom s těma? Aspoň myslím, já jsem to... Počkej, já si to potřebuji vyzkoušet, protože já jsem Ok, tak si to trošku vystokoušíme. A bez tak hnedka spadneme. A to je taky o zvrat. Jo, kámo, to je ono. Jo, když spadne, ne? Jo, dead. Ne, prostě my se musíme zbít, jo? Bum. Fuck. Jo, počkej. Kámo, už jsem mrtvý. Dívej se na to. Počkej, teď se nehraje. Aha. Jak já jsem tě natlačil k rohu. A já. Bum. Ok, dobrá. No, taky už žalý. No, jak jsme hrali s motory, ty sumáče. Ty goň tam. Dead. Ale počkej, ty nehraješ, já nevím, já to chci právě vyzkoušet. No, ale však to zkoušíš. Počkej, já potřebuji. Zve. Zemři! Rok. To bodí. Jo, zakopí, já přilezu na prdel, to je pohodě. To je dobré, ne? Vyhrál jsem. No, ale... Jak chodí? No, ano. Dík. Bum. Počkej, jdeme na menu. Ne, to bylo úplně dobré, že jo, lidi. Jo, teďka budete vidět naši ksichty. Protože nám to bohužel spadlo.